Druhá tvář. Pocházel jsem z rodiny s rozměrným jměním. Vychovávali mě tvrdě, tudíž jsem se jako puberťák samozřejmě radši bavil, než se zúčastnil rodinných akcí, kde reprezentace naší rodiny znamenala vše. Prakticky jsem neustále nasazoval něco, jako je druhá tvář. Navštěvoval jsem soukromé školy a pilně studoval, abych mohl domů nosit samé dobré známky. Přestože přese všechno jsem byl jako jediný z rodiny v kontaktu s nižšími vrstvami, nestyděl jsem se za to. U mě se arogance nikdy neprojevila. Možná se ptáte, proč vám tu o tom vyprávím. Pravda, teď už je to zbytečné. Abych tady nějak začal svůj příběh, prozradím vám, že se to točilo kolem rodinného jmění. Zajímalo mě, jak se naše rodina mohla nastrádat tolik peněz. Otec vždy tvrdil, že to bylo díky tvrdé práci a firmám, které jsme vlastnili. Ale mně se stejně zdálo, že se snaží zamlčet pravý důvod. Podívejte, oba rodiče pobývali celý den doma a chodívali pouze na zmíněné akce s partnery. To by nebylo zas až tak divné. Zvláštní bylo, že otec mě nikdy nepustil do zamčených dveří ve své pracovně. Jako malý jsem si myslel, že tam má třeba šatník nebo trezor s listinami. Ale k sakru, bylo mi již téměř 17 let a otec mě stejně odbýval. Ta jeho druhá tvář ale byla poznat. Když jsem se o svých pochybnostech zmínil před přáteli, jeden mě následně vzal sebou stranou a zaučil mě v technice lockpickingu. Nebylo to snadné, ale popohnal mě tím v mém snu zjistit, co za dveřmi je. Jednu noc jsem se šperáky v ruce vešel do pracovny a stanul před oněmi dveřmi. Velký symbol se na nich výmal. Bylo to oko v trojúhelníku. Kolem níž byla změť znaků, které jsem nikdy nerozluštil. Chvíli jsem se šťoural v zámku a jak jsem mu sešel cvaknutí, vběhl jsem dovnitř. Senzor na kamenné zdi zapnul světlo a osvětlil schody vedoucí dolů. Zbíhal jsem je po dvou a čím dál více zpomaloval, jelikož jsem si uvědomil, že jsem se ocitl v bludišti. Rozvětvené chodby mi dávaly za pravdu. Senzory mi sice osvětlovaly cestu, ale nemohl jsem tušit, kam jdu. S těžkým srdcem jsem se vrátil ven a dveře jsem opět šperháky zavřel. Vlezl jsem zpět do postele a usnul. Další den byla neděle, což znamenalo spousty a spousty učení. Naštěstí jsem si musel dojít pro jednu knihu do otcovy pracovny a tam jsem si to konečně všimnul. Otcův kulatý stolek byla prakticky vrstva skla na dřevořežbě ve tvaru bludiště. Bludiště, které jsem jako malý hrozně rád luštil. Už jsem věděl, jak projít ty chodby. A tak jsem se v noci vydal skrze bludiště. S plánkem v ruce jsem se procházel mezi kamennými zdmi. Tu a tam jsem zabočil, občas se spletl a vrátil se. Nakonec jsem se ale zdárně dostal až ke stejně označeným dveřím, jako byly ty, kterými jsem vešel. Otevřel jsem je a stanul v velké kulaté místnosti, v níž stál stůl. Na tomto stole ležela spousta papíru. Když jsem se prohrabával listinami, nemohl jsem uvěřit vlastním očím. Mí rodiče byli zapletení s podsvětím. Tu jsem pocítil chladný kov vsouvající se do mého boku. Zařval jsem bolestí a dostal rán do hlavy, až jsem dopadl k zemi. Ty ses vždycky musel motat úplně do všeho, pravil můj otec a zmáčkal tlačítko na dálkovém ovladači, který si přinesl a otevřel si tak popcorn v zemi. Nikdy jsem tě neměl rád, parchante,
Nejsi ani můj vlastní syn. Popadl mě otec pod krkem a vlekl k díře. Mohl jsi být mým nástupcem. Mohl jsem ti dát všechno. Plival kolem sebe. Teď bych si jen přál, kdyby tě tvá matka nepřitáhla jako batole s sebou. Rána mi silně krvácela. Snažil jsem se různými způsoby ti zničit morálku. Podplácení učitele, žádná zábava. I ty tví kamarádi jsou podplaceni z můj kopsy. Uhlákal. Dovlekl mě k díře pod poklopem a já spatřil, co bylo tam dole. Těla. Hory mrtvých těl, od kterých se řinul odporný zápach, že jsem se málem rozkašlal. Kdyby ses nešťůral tam, kde nemáš, nemusel bych tohle dělat. Ale nenechám nikoho, aby mi ničil můj biznis. Vrazil mi kudlu do středu hrudi. Znovu jsem zařval. Sní s tamtimi, ty skurvysine. Proceděl skrz zuby a odkopl mě přímo na hromadu těl dole. Tvrději jsem dopadl a vyrazil se dech. Z mého boku a hrudi se linuly proudy krve. Poklub nade mnou se zavíral. A čím méně světla pronikalo dolů, tím méně sil mi zbývalo. Jakmile vše pohltila tma, mohl jsem jen prosit o zázrak. A ten přišel se srdcerývným křikem mé matky. Otec držel v rukou pistoli a stál nad tělem mé matky a několikrát vystřelil. Krvavá lázeň se na podlaze rychle šířila. Pohlcoval mě takový hrozný vztek. Po svém otci jsem skočil, srazil ho k zemi a několikrát mu o ní praštil hlavou. Víc, víc, víc. Když už jsem si byl jistý, že se nemůže bránit, stoupil jsem se a chvíli pozoroval tu jeho tvář. Tvář, která se nyní odhalila mému hněvu, krůtila strachem a bolestí. Ze své hrudi jsem vytáhl nůž, klekl se vedle otce a přiložil mu čepel ke krku. Vždycky jsi tvrdil, že bohatí lidé jsou lepší a ti chudí, že mají více možností, větší práva. Chraptěl jsem. Ukážu světu, že se mýlíš. Přitlačil jsem na čepel. Takové lidi je třeba odstranit. Bez jediného zaváhání jsem nožem ucukl a rozřízl tak jeho hrdlo. Sprcha krve mě téměř celého potřísnila. Usmál jsem se. Nastane nová éra.